přesně tak. Už když vezmu začátek utkání a první půlku, tak my jsme si vytvořili určitě 5 vyložených 100% šancí a prostě z toho nedáme gól a zase prohráváme po standardní situaci, což je hrozná škoda, pak ten zápas musíme dohánět. A vyrovnáme a v druhé půli znova, bohužel penalta, standardní situace další a já se nemohu věřit, že vůbec ten zápas můžeme prohrávat po takovým dobrým výkonu a tolika asi vytvořených šancí. Naštěstí potom se nám podařilo v závěru vyrovnat, což musíme brát aspoň ten bod. No tak, když vám dvakrát zasáhne VAR a dvakrát je proti vám, tak vždycky asi nějakou křivdu cítíme, ale prostě taky se na to musíme podívat až po zápase a pak vidíme výsledek, jestli byl správný nebo ne. Já jsem to teda doteď ještě neviděl, tak doufám, že zasáhl správně. Bylo, no, zasloužil by si ho. Prostě ty standardky nám i dobře lítaly do toho vápna a měli jsme jich spoustu a říkám, Baník si jima pomohl a my jsme si jima taky pomohli, až teda v závěru teda ten gol platil. Já jsem to cítil prostě od začátku zápasu, že nám ty akce vychází, že jsme nebezpeční a pak tam byla pasáž ke konci, že už to nevypadalo, byli jsme už nervózní. Prostě jak taky říkám, ty situace rozhodovaly se proti nám, ale nakonec jsme prostě tam si vytvořili ještě dost situací, dost rohů a po vyrovnání jsme se ještě hnali dokonce za třema bodama, což jsem hrozně rád, že jsme ukázali velkou sílu. Tak jsou to zápasy, které jsou dost rozhodující. Je to se soupeřema, který jsou tak nějak jsou pod námi a my prostě tyhle zápasy bychom měli zvládat. Už ten dneska si myslím, že nakonec je to pořád ztráta, nebo mrzí mě to, že prostě nemáme 3 body z takového zápasu, který jsme odehráli opravdu dobře a vytvořili jsme si tolik šancí. No. Ale teďka musíme koukat dopředu a máme tam 2 soupeře, který nebudou to lehký zápasy, budou to stejně těžký zápasy, musíme k tomu přistoupit my tak jako dneska a pak se nemusíme strachovat o nějaký výsledek a myslím si, že ty šance, které si vytváříme teďka v těch zápasech, tak co nejdřív bychom je měli začít proměňovat a přinese to i 3 body. No, tak líp to trefit šlo to trefit někam do šibenice třeba. Ne, ale jsem rád, že vůbec jsem se tam dostal, protože já jsem původně na standardky nechodil dneska a pak teda v závěru už jsem se tam dostal a dvakrát to letělo na mě, jednou mi to tam někdo tečoval a po druhý se to ke mně dostalo, ještě jsem si stihnul trošku zařvat, takže mi to tam, myslím, Martin Sedidla pustil nebo to neprotečoval a dostalo se to ke mně a já jsem to naštěstí dobře trefil. Tak teď tady jsme měli takový ohlasy z tribuny a tak, že jako jsme rádi, že vlastně asi poslední zápas na podzim, kdy jsme mohli hrát před fanoušky, tak se nám herně vydařil a jako pro fanoušky si myslím, že to byl skvělý zápas s hodně šancí a určitě, když ne nejlepší, tak jeden z nejlepších výkonů té sezóny zatím. Tak samozřejmě je škoda, že ten stadion nemohl být plný úplně, protože vždycky zápasy tady ve Zlíně s Baníkem je skvělá kulisa, ale i tak, i když stadion plný nebyl, tak ta podpora byla velká. No tak jako tyhle zápasy jsou vždycky takový jako víc vyostřený, je to už i tou atmosférou, že jo, tak pro mě osobně taky to byl zápas, na který jsem se hodně těšil a chtěl jsem ho zvládnout, protože bilanci s Baníkem jsme neměli v posledních zápasech moc dobrou, nebo spíš hodně špatnou, takže jsme to chtěli odčinit a škoda jenom, že se nám to nepovedlo bodově jinou. Nevím, jestli přeběhali, to zase ukážou nějaký data, to zase budeme zkoumat určitě, ale cítil jsem, že máme jako sílu až do konce zápasu a že tam v tom závěru, že jsme měli víc sil. No tak předtím na to zase šlo venku a doma vůbec, tak jako doufám, že jsme našli cestu, že se to nějak vyrovná a ty výkony budou stejné venku i doma.